Čau, já vítám dalšího videa. Dneska máme konečně trochu hezky, tak se po dlouhý době pojedeme někam podívat. Jinak vzala jsem si sebou dneska novýho drona. Koupila jsem si DJI Spark, takže určitě ho někde vypustíme a dáme nějaké záběry z dronu taky dneska. První proletění s dronem si myslím, že super. Doufám, že se vám ty záběry líbily a ještě určitě zastavíme někde. Si proletíme ještě trochu. Fón. A jedeme dál. O, tady je dřeva. Tady to voní. A doufám, že to nespadne. Nespadni. A tady je sníh, se projedeme i ve sněhu dokonce. A další dřevo. Pozor, ať to nespadne. To by asi bolelo.
Tak místo číslo 2 zkusíme vypustit ještě tady. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud je určitě nezapomeňte dát like, pokud jste nedali, dejte odběr dole pod videem a uvidíme se zase u dalšího videa. A tady ještě sníh, tak čau! Money, I'ma spaz out. Drive the Rari with the ass out. Drive the Rari with no tags now. Diamond bracelets, so you mad now? Look just like me, I'm your dad now. Big guns, I won't back down. Getting money, I'ma spaz out. Drive the Rari with